Velkou výhodou je to, že když já vlastně releaseu nějakou feature do produkce a zjistím, že ta feature není stabilní, tak já ji můžu vlastně tu feature flagu jenom vypnout, dát těm developerům čas na tu opravu a potom to vlastně jenom deploynu zase, zapnu feature flagu na produ a všechno je zpátky. Další výhodou je to, že já vlastně můžu to nejdřív enablovat v produkci pro třeba nějakou určitou část publika, nebo prostě můžu strávat nějaký regiony a víceméně vlastně je to na mě, jak se to nastavím. A ještě pro, za mě jako super výhoda je to, že já můžu vlastně, když ta feature flaga je vypnutá, tak můžu prostě dělat malý pull requesty a v momentě, kdy prostě dokončím tu feature, tak prostě zase to zapnu a super. Tak jo. Tady jsem si připravil krátkej pseudokód, jak to funguje. Vlastně mám tady nějakou boolinovskou proměnou, super fancy shiny button, který prostě na frontendu budu chtít naimplementovat. A pak tady nějaký kód frontendovej show super fancy shiny button naimplementuju. A to je víceméně celý, kde se bere tady ten stav tý super fancy shiny button proměný, tak to je... My jsme si to udělali tak, že jsme si udělali nějakou backendovou službu s nějakou Postgresovou databází, ještě s nějakým frontendem, ale existuje ještě spousta třetích stran, které jsme dřív taky využívali. Myslím si, že to možná je jako lepší řešení, ale to je na každém potom z vás, jak si to uděláte. Tady je nějaký lifecycle té feature flagy, tak to vytvoření, jak to už jsem zmiňoval, jako my si to děláme v našem frontendu, ale záleží, jako jestli používáte třetí stranu nebo ne. Implementaci jsem ukazoval na tom předchozím slajdu, je to velmi jednoduchý. Potom ten rollout, tam zase záleží na to, v který tý stage to chcete releaseovat, to vám ukážu na dalším slajdu do produkce, to u nás dělají product owneri. A potom podle mě hodně důležitá část je ten cleanup, kde prostě... Někteří z vás už se smějou, super. Kde vlastně po několika jako měsících zjistím, že feature je stabilní, tak prostě musím jít do toho kódu vymazat to. Já ten kód jako velmi rád mažu, takže za mě super. U nás vlastně tady bych chtěl ukázat nějaký responsibility na jednotlivých stagech. V devu to dělají developeři. Na QA tam vlastně tu feature flagu vytvoří, nastaví developer nebo product owner a v produkci už za to vyloženě zodpovědný jenom product owner. Tady bych chtěl ještě pohovořit o nějakých jmenných konvencích. Je fakt důležitý tu feature flagu pojmenovat nějakým způsobem, jako aby tomu všichni rozuměli. A potom si uvědomit, že když zapomenu pro nějakou tu stage tu feature flagu vytvořit, tak abych tak mít na vědomí, že to vrátí false a že se mi to fakt jako nezobrazí. Takže proto je dobrý fakt jako používat jako třeba Edge Device Management Visibility nebo Show Hamburger Menu a určitě to nepojmenovat jako Do Not Show Hamburger Menu, protože pak se může stát, že jako něco tam dropnu na prot a ani to nechci. Tak to je z mý strany všechno. Já jsem tam myslel, že to bude na 5 minut a to mám na stranu 10, takže teď máme fakt spousta času ještě na diskuzi a zajímalo mě, jestli teda někdo ty feature flagy používáte a jaký s tím máte zkušenosti. Tady se kolega hodně smál. Tak možná poprosím mojeho feedback a ještě to teda blíž se omlouvám. Tak tamhle kolega se... Ty jsi říkal, že když se to nějak rozbijete, feature flag zase můžete vypnout. No, komunikujete nějak s uživatelema, aby nebyly na straně, když jim nějaká feature zmizí. Ale tak jako, ona tam ta feature byla třeba chvíli, no, takže jako asi s těma komunikovat jako budeme, ale jako jo, no. Komunikujete nějak jako nový feature, dáte na to nějaký onboardingy, tutoriály nebo tak? No, zatím jako nemáme, máme tam jenom, teď nastavujeme jako proces, jak budeme řešit tyhle ty bugy v produkci, protože v produkci, do produkce půjdeme, teď tam jako jsme, ale tam budeme nasazovat až v říjnu. Tamhle. Jaká je průměrná doba, jak dlouho žije takovýhle feature flag v kódu? Jako mělo by být co nejmenší, no, jako z mýho pohledu třeba tak 2 měsíce max, no. Mám za zadržel totiž 5 minut zadaných, což se často nestává, tak ještě je prostě pro nějaký otázky. Jak často se vám stává, že rollbackujete po tom, co jako spustíte tu feature? Tak jako teď nedávno se nám stalo, že jsme jako rollbackovali jednou, no. Takže jednou za celou dobu se to používá. A tam to bylo, protože jsme zapomněli tu feature flagu zapnout. Ale fungovalo to. Jo, pak už jo. Jak často děláte feature flagy?
Ale teď s tímhle procesem začínáme, no. Máme tam už jich tak třeba dohromady se všema těma projektama, jich tam máme třeba 20. Kolik jich tam máte jakoby naraz, než je smažete třeba nějak? Jak to myslíš naraz? No kolik jich zapnutelných třeba v produkci zároveň? V jedné aplikaci, no. Hele, jako máme tam třeba teď jako v jednom projektu jsou třeba 3 vyplý, 3 zaplý. Jako, jestli tohle ti pomohlo? Že do 10 třeba. Jo. Možná to když říkáš, že teďka začínáte, tak co to bylo za průser, že jste to začali řešit? Hele, jak jsem říkal tady, zapomněli jsme tu feature flagu zapnout, no. No prostě měli jsme něco releaseovat a zapomněli jsme zapnout feature flagu, ta feature flaga nebyla viditelná. Teda ta feature nebyla viditelná. Tam ještě úplně, pardon, kolega vzádu. Testujete před novým deployem oba stavy toho feature flagu, když to třeba pak budete chtít zapnout, nebo to testujete až před zapnutím těsně, nebo to netestujete? Tak my máme automatizované testy už v pipelinách na pull requestech, takže tam probíhají veškerý test. No, a máte teda oba stavy jako testovaný v těch automatech? Jako měli bysme, no. Doufám. Závislosti těch jednotlivých feature flagů. Je dobrý jako nevytvářet tam, no. Jakože je dobrý mít jako feature flagu, která jakoby je jedna a do té další už žádný nedávat, no. Máte jako teda vlastně jako na frontendu, že jako to podrazujete. Uh-huh. A to znamená, že kdyby jako někdo v tom core, v tom backendu samotném, když to není na feature flagu. Ne, jako viděl jsi viděl ten call, tak ho provedeš, když to vypneš. Hele, máme všechny, většina těch feature flagů je na frontendu a jako viděl jsem jednoho kolegu, který to jako použil, ale nemyslím si, že to bylo úplně vhodné jako řešení tam o toho. Tak poslední dotaz. Dobře, dva, vy jste se následní. A můžete se ptát. Jo, tak to používáte to i na AB testování. Zatím ne, ale máme tam právě proto jsme se dělali jakoby to naše interní řešení, máme tam jako to na to připravený a napojíme to pak jakoby do budoucna na nějaký naše ještě další servisy, jako nebude to úplně AB testování, ale budeme to tam podle nějakých našich jakoby interních dat, to tam budeme spouštět. Můžete je zapínat vypínat on the fly, nebo musíte kvůli tomu něco restartovat? On the fly. Tak jo, tak díky Honzovi za smutou.